par contre, il y a tant de police de fixer. Ouais, tu tires là. Yeah. Kámo! Kdo mě podkopal do píče? Ten neříkej, že tady je další tým. Replay. Jo, puste, další tým, další tým, další tým. Má 9 white má borec. A teďka, co má ty šedý vasy. Na hit, dead. Koko, te posranej. Co meleš, tak si zabil tu druhou, co měla 3 hápka, vole. Nezabil, to jako snipí s tama. Píču, nesnipí s tama. Kámo. Ne, prosím! Dobrý. Asi pade. Tebe sál 120. Tak. Nice. A ten druhý je daleko jako se. Měl jsem auto! Nice, a tady prostě kamennou stěnu přejedu během sekundy. Za 30. Je kreklej, ten co tě pošal. Dal jsem už 27. No moc ma... No, nevím, mám žádný map, ne? Nice. Snažím se ho najít. Mám ho. Je kreklej. Ho! Kač. Ty pičo, má prostě čas mířit na mě, kámo, to ti zajebalo, ale už. Ano, bounce pady, on má failovou taku. Nice. Ty pičo, tak tohle je nejvíc cringe fight. Minus 60 aura. Já nemám matro, nemám hápka, nemám nic. Má bajt. 30 bajt dostal. Máš ho? Nemám ho, mám. No, jaká důle. Nice. Tomu druhýmu jsem dal 30 white. Kde? Co nějaký matro do piči. No, daj mi tohle. Ty kundo! Prostě vezmeš tu svou fišku, kokota. Nice, jedou další, jo? Než on se zastaví. Píčo, jsem měl počkat. Popoje tam biga. Jsem měl počkat, kurva. 105. Tě ninja. Čau, Pepe. Tady přede mnou někde. Nice, 200 ping. Čilou docela. Už máme jako 200 ping. Ten druhý jim byl jenom jeden. Na dva byly. Já tam druhý. Ty píče, tak to je extrém. Jsem tam mal, no to je jedno už. Prý ne, bráško. Nice. To teda nevím, no. Tím se nejsou tak jistý. Proč dvě snipy, tak co jinýho mám vzít, halo? Už tam jiný a není. Mám jeden, no. Lžeš, vole. No, tak jo. Tak žil, no. Jsem Hulhánek. Mám ináč jak Hulhánek, rej. Komunista.
Rybozo. O! Pyćo! Jakej snipe tady. Kamu, zničil na tu já snipe, no, snipe mě. Teď, jakou? Tady, tuhle. Tři, dva, na teď. O! Oh! Is shit. Čekaj, ode dneška to platí. Dám si saby ode dneška, ví saby a nový saby. Tak jen napíšte vaše nuky. Ježiš, ještě. Ode dneška, každý nový sub, nebo resub si přidám. Já jo, tady vole. No, píčo, prostě to nemůže. Tak mě stří. Jo, já vím, no. To jsou 105. Aha, stám toho přový. Kásola kokot, no. Je to solo? Já vím, to si sim, jo, je to solo. No, je potřeba tady helpa. Hop, jela, slipo. Co to jsou? Ah! Kamo, co to je za demi? Na to mrdám, kámo. Ty pičo, to je tako... Je na hit, vole, ten můj. Třikrát 25 do hlavy, kámo. Já to ležím. Píchám tu taku. Už ji neberu do piči. Skurvenou sračku, kámo. Čau, Marty, jsi? Pičovina vyjebaná, kámo. Už jsme je debilá. Mě nezvedneš na ten. Nádherná střela, Violeta. Pičo! Škoda. Máš 27 bounceperů, jenom bounceperů jak pičus. Ani nestám bounceperů. Nice, pěkně. Insta finish. Nádhera, jedna ve jedna finální Violte. Dík za nový osoba, dík. Kučís, dík šafa. Ty bys dal bez Violeta úplný hovno. Ok, perma. To. Kamu, ještě se zdrhá ty debile. Myslím, že se mě přiská na pěžny. Ale fakt tak, ne. Čau, Rado. Díku, či se za to samozřejmě. To se nám dělá, ne? Čau, mene. Nejde mu venka do houly? Ne, nejde. Čau, Prokopa. Co teď, Fešáka? Má CSko? Nevím. Neexistuje. On to zničí, na 1000% to zničí. Jo, to je neuvěřitelný hráč. Jseš fakt insane jako. Prostě je... Mašina, raketa.